všichni, ale tak mi nelži, prosím tě, tady mám 7. Tak dáme 2 na 2, jo? Tak dáme 2 na 2. Takže jsem říkal, že jsem zimně já jsem si dám na 2 body. Tam hraješ se mnou, jo? Ale já se fakt mám. Já jsem ještě víc než ty. To nevědíš, jak já jsem mám. Burcuj tým. Jak to vzal. Ty jsi to taky. Takže nazdar, tak vás porazíme. Nazdar. Jo, a tak počkej, tohle nebylo jen tak. Nějaký sázky. Nějaký sázky za a nejenom sázky. No všechno. Tamhle, kdo prohraje, tak ten musí sníst. Tady Pavlův sandwich. I kdyby ho teď konc neuzavřel. Ty co nebudeš dávat dobrý jídlo. Ne, pravidla jsou daný. Ne, já nechci ať dojídat panáky. Házej to tam, prosím tě. Panáky. Jdem si zrát ten čas. Tady chodí tam. Ty vole, mě. Ty váží. Nebytka. Lépe, to bylo dobrý. Levá, pravá, je nám to jedno. Já si neumím právě. Já bych si taky bych si nechtěl dát ten sandwich. Prostě program mluví jasně. Běž někam ty to máš s natáčení. S tím filmováním. To máš. Aspoň góla, ty vole. Já taky právě. Ale Milene, to se... Jo. Oni nemůžou, my to nemůžeme vydat. Oni musíte to vyndat, ten a spát. No my to neznáme. My neznáme, jaký je pocit, kdo z toho dostal gól, že jo. Sorry, že to... Prostě nevím, my tam ten balon nemáme. Jako, možná, že se podívejte. Ale já tě ale klidně najdu. No, já už jsem to taky našel. Žádný problém, To není žádný problém, jako. Počkejte, počkejte. Zbytečně, a se taky budu žádat nějaký. Taký rozdělování. Pojď! Dobře! Sakra, tak je taky takovýhle místo. Zajímavý, že je takový krásný to znamená. Ale jako tady na to nebylo... Že ty máš dobrou fixu. Jo, tady už je to podívej, jo. Nejmenší. Já jsem tam napsala totiž. Trošku, jako nepatrně. No, jako to je docela sportful. Pán, který se obesil v listopadu. To se pak kreslila já, jo. Podruk. Víš, jak tohle dopadlo vůbec? Velmi nečekaný. A teď si všichni prozraďme, jako jsme tam měli fixu. To je Celkem jasně, že jsem viděla. Myslím, že by to bylo docela To je švarcplan. Ani jako děťka. Ani jako nic. Tady je prostě semifinále, kdy jsme to dělat. Když tohle byl trochu jako fake. Ale jako tam to není přečtení. Nejste! Chcete hrát pantomimu? Jsme dali do workshopu s všemi ale já jsem to napsala jedno. Musíme uhájet naši čest.
No, ale jako, když to vlastně napíše, znamená listopadu. Tak to stejně jako. To pro mě bylo nejsem.